Zdar, dneska nový video, dneska jsem na Pekláku, tady tratě všude kolem, jedu na lanovce a dneska si ukážeme nějaké tratě na Pekláku, něco pohecujeme, polítáme, tady nevím, jestli bude vidět ikonický mlýn. No a uvidíme, co dneska padne, na pohodu, jsem tady se zraněním trošku, ale už to nebolí, takže snad to bude dobrý všechno, jdeme to spíš vyzkoušet trošku. Jsem tady s bratrem. Let's go, jdeme jezdit. Takže, Mechovka. Takže modrý trail. Je tady ještě růžovka, ale ten je okolinký. Mechovka je taková příjemnější. Je to stavěné na menší rychlosti. Takže ty kopenky jsou takové malé, ale dá se o nich aj trošku opřít. Lávka mezi stromama, je to hodně namotané. Rock garden, nějaký kámen, zase lávka, tady fakt blízko stromu. Přímo mezi dva stromy. Boule, další boule. Kopenka, trošku na brzdu, další kopenka, řez, kopenka, tady to hodně zavřená kopenka, je to hravé, fakt jsou tady hodně kopenky. A je to namotané mezi těma stromama, no. Je to začátečnický trail, takže dá se to fakt jet hodně pomalu. Já to jedu tak na půl. A spíš rychlej, no. Ale jo, dá se do toho i opřít trošku. Tady vedle mě po levé straně byla malinovka. Pojedeme pak, tady jumpík maličký úplně. Tak, tady bude taková mini lavice, table. A tady udělám Mechovku. Brát si šlape. Tady zase po levé straně malinovka. Je to namotané vedle ní. Tady takové lavičky. Kopenka. Tady brzdi. Přelet. Pak to není dělané na rychlosti. Já jsem ještě dojel, takže jsem dobrý. Protože vyjeli tak minutu přede mnou. To je zvenku. Na kopenku. Okay. Super trail. Takže teď si dáme rodeo. Berem si bráchu. Takže rodeo, druhý modrý trail. Označením třetí nejlehčí asi. Kromě takových těch hlubinkových. Ale už je to těžší rozhodně než Mechovka. Je to takový. Jsou tam i nějaké lavice nebo něco takového. Takže mám tu trail, na to šlápnu trošku. Těsný. No.
tady už rozbitější. Dá se to i tak na hardtailu, ale už si myslím, že to zaslouží celou pěnu. Začínají XTčko. To tam musím hodně brzdit. Jeď! Rock Garden pod tím. No jeď! Já tě předjedu jeden, pojď. Hlavice už být zavřená. Rock Garden přelet. Takový Shark Fin bez dopadu. Asi další Rock Garden. Musíte si dát bacha, když jste jeli poprvé. Myslíte si někdy, že to je lavice a najednou tam jsou šutry? Tak vás to nevytrestá. Stable. Piče. Byl se dělá jak hajzl. No, je to fakt moc krátké. Někdy to nejde ani čekat. Tak to se nečeká. Čepal jak víno a pak tak zkrácený. Čtyři metry bych řekl na délku, možná ani to ne, ale ten větší už je fakt velký. Ten můžu mít tak 6-7 na dílku. No, dobrý, easy. OK, my jsme vlastně jezdili a tady jsme si trošku ty liny. Teď jsem prodal ty dvě modré. Mechovku Rodeo, u Rodea jsem si trošku vyšlapal zpátky a zkusil jsem si ten čtvrtý ikonický taky pekla, u nápisu peklák, ten nejdelší. Může mít takových pěkných 7 metrů, říkali, myslím dole. A je fakt jako dlouhý. Chápu, že asi na GoPro to ani na videu to nevypadá tak velký, ale všichni se jezdí, jak skoky jsou větší. Teď pojedeme Malinovku, skočím ten první a pak si skočím i ten druhý. Zastavím tam a půjdeme hecovat Ondru. Ondru, takže najet si to, já? Tak jedem. Takže tady máme hezky krmelec, lesní bar, QR kód, pačce. Ale teď už jsme na Malinovce a to už je pořádné červené enduro přes kořeny. A šutry. Vezmu touhle stezkou, jsem rychlejší. Tady takovej. A jedem. Dobrý, tady zastavím. Bracha už se ho najíždí. Takže pak mám moci zase pokračovat. Tady teďka vlastně brácha bude hecovat tady ten skok. Je trošku větší, má tak myslím, že bych komunikli asi 5 metrů, no. Do dopadu jde dál, protože ten dopad je fakt dlouhý. Tady u toho nápisu peklák. Ondra už jede, prvním pokus byl nést, si zastavil. Valto! Pořádně! A jeď! Huto a jeď! Pěkně. Takže pokračujeme. Tady skok. Nasedu na kolo a je tam další. Tak.
mám něco příjemnější. Bájek. To je asi ten skok, ten je menší, ten má tak na dálku 3, 4. A jedem. Bacha. Tady takové skoky mezi do klopenek, ty dropy. Tady bude ten wallride, já jsem ho ještě nejel až nahoru. Mám z toho trošku strach. Easy. Jak hajzl. Tady, a tady půjdeme kořeny za Ondrou. Ondro, jeď. Jedu za náma bajkeři. Ty vole. Wow, tak to bylo těsný. Jo, jeď, ale musíš jet. To zvládneš. Hlavně jeď, prosím tě. No, to vyjde rychlost. Takže teď jsem zase na vleku. Jsme na vleku, jeli jsme vlastně Malinovku, pohoda, tam dole jsem to zkusil letět vlastně z toho skoku přímo do klopenky, akorát mi to trošku nevydalo. A tak jsem sletěl tady na bok, jsem lehce odřený, bude vidět, co tady ještě mám na špinavé toto, tak pod tím jinak všechno v pohodě. A teď si dáme asi koridu, tu myslím, že ještě nemáme natočenou. Tohle už je těžší. Teďka po pádu to nebude úplně ideální, ale stav dobrý. Tady fakt jako je to rozbité, jsou tu šutry. Toto je asi nejtěžší pasáž. Odkud to nejde, tady z vrchu. Dobrý. Tady zastavím, počkám na Ondru. Stopnu kameru. Jedeme? Jo, jede. Tak jedem. Ok, takže pokračujeme. Nejtěžší úsek koridy už za náma, pak tam jenom ten jeden skok, takže tady je taková lávka do kamenu. Padla mi noha, ale dobrý. Takže tady hezky. Brzdí mi to dobrý. Dobrý, dobrý. Dobrý. Skočil jsem ho. Tu počkám zase na bráchu. Tyjo, to už byl pořádný polet. Takže teď se napojím na koridu. OK, takže DH1. Hele, tohle už jsou... Ono to určitě na ten GoPro jsem si jistý, že to 100% nepůjde vidět. Ale tam ta pasáž, kde můj bratr šel vedle kola, byla těžká a prudká jako hovado. Ty slajdy byly znají. Takže jako to, že tam píšou pro extrémní to, tak jako pokud opravdu neumíte ještě DHčka jezdit,
to pro vás nejde. Protože i já jsem si tam první musel najít lajnu. Neříkám, že jsem nějak dobrý, to ne, ale tohle už si jedu a něco skáču, takže Měvka se jede odsud. Hezké mají zmí, asi umělo. Tam se ale pomalu strašně najíst, takže to tady musím někde rozjet. Dobrý, už jedem. Ty vole, jsem nečekal, že to tam je tak semkne. Do jedné lajny. Můžu jet, Ondro? Zkus to projet, někde počkám. Tak, tady to začíná. Ty vole. Tomuhle já říkám masivní downhill. Ty vole, to jsou velký šutry jak hovado. Tady počkám na bráchu. Takže dáme si DH1, druhou DH lineu. Takhle. No a Ondra už tady nese kolo. Tohle jako fakt je OK. Tady ta lajna už je extrémní. Brácha to radši sešel. Já to zkusím projet. Podíval jsem se na lajnu, tak jedu. Mám to. Ale je v pohodě, věř mi. Ona až dolů. Ale tak je to těžký tady už, no. Dobrý, takže tam tu pasáž asi nejtěžší jsem sjel. Co máme tady? Tam se jde teď. Asi tudy. Tak já jdu dál. Tady dole je nějaký skok, ještě jsem ho neviděl, ale tak bude v pohodě. Jo, ale ten je v pohodě. Takže dostavím tady zase na jedničku. Pojedeme dál. OK, takže na video ještě nemám airlineu a trtikol. Trtikol teďka pojedu. Vlastně brácha se mnou teďka jel i tu Zmí, i jedničku a ty dvě tratě už fakt jako, že nejsou pro začátečníky. Už to jsou fakt jako, není to černá jen tak pro nic za nic, no, protože fakt jako některé části už tam byly hodně náročné. Já jsem to tam myslím projel všechno, ale to GoPro fakt jako zkresluje hodně, takže jestli tady někdy pojedete, nejenom kvůli tomu, že první si to rozhodně projít. Takže teďka si dáme trtikol, poslední šerná, no poslední nemusí tak.
Už, to jsem nečekal, že to je tak krátké. Tady borci nějací. Asi tady bude prudké, bacha. Dobrý. Tady další. Kořeny jako hovado. Drop. Tady zastavím. Pokračování drtikou teďka vlastně směrem na, myslím, že tady je Norčov. Takže jedem. Oh. Tady je ten Norčov. Nějaké šutry ještě. Norčov je tady. Tak. Pozor, skok. Směr korida, rodeo, konec trailu. Teď máme i po drtikolu, takže řekl bych, že asi jednička je z těch 3 nejtěžší. Možná zmije a... No, zmije je možná nejlehčí, ale je to fakt skoro všechno na stejno. Ta headline je teda fakt... Strašně nepříjemně postavená. Takže mlýn. Tak. Jedu. Let's go. Nebudu lhát. Celkem jsem měl strach, ty vole. Fuj, dobrý. Chill. Teď tady dojedeme Malinovku, kde jsem se rozsekal. Bratr se sekl. No tak já jedu, prosím tě radši, jo. Jsem tady přes šutry. Hezky. No na 160, dvihách. Dneska přáta. Jako na peklák doporučuji určitě asi jako co největší zdvihy. Protože tady fakt jako ostrý. Hodně ty kořeny jsou jako fakt ty šutry. Ale je to taková definice pekla jako.
Krasomorda. Zapámtrikujeme se. Jsou to spíš jen takové boule a kopenka.